Ahoj holčičky, ahoj kluci, vítejte v kouzelné školce. Podívejte se, co nám to tady vykvetlo, to je krásné. Stát! Ani hnout a ruce vzhůru, ty zlodějíčku jeden. Františku, jaký zloděj? Já obdivuji ten rozkvetlý strom. Cože? Jaký František? Já nejsem František. No tak, jo, ty nejsi František. Ne? To bude pan král. Kluci, holky, to vypadá, že jsme se dostali rovnou do pohádky. Ano, prosím, já jsem král Fanfaron Apfelbaum III. A zavřu tě do žaláře, protože jsi chtěla ukrást má zlata a jablíčka. Ale pane králi, Františku, nebo prostě pane králi, podívejte se na mě. Ano. Jedna kapsa prázdná, druhá vysypaná a navíc já jsem majdá z kouzelné školky, já jsem slušně vychovaná, já bych nikdy nikomu nic nevzala. No dobře, majdo, můžeš tedy dát ruce dolů. Děkuju. Děkuju vám, pane králi. A teď mi řekněte, prosím vás, proč tu ten strom hlídáte, co tady na něm poroste? No přeci zlatá jablka. Jo, jablka a zlata. No, zlata. A není to trošku brzy, teď jablíčka se sklízí až v letě nebo na podzim a teď máme jaro. No jo, majdo, jenomže tohle to je rychlo jabloň. Jo, to je rychlo jabloň, tak. Neslyšela ještě. Ano, rychlo jabloň, tak jeden den se zazelená, druhý den vykvete a třetí den nese zlatá jablka. To je král. A vy to tady hlídáte sám, pane králi? Proč to nehlídá nějaký rytíř? Nebo zbrojnož? Kde nebo stráž? Ne, majdo, zkoušeli to všichni. I princové, i zbrojnoši, rytíři, chasníci, děvečky, ale nikdo jabloň za poslední 3 roky neuhlídal. Jak je to možné? No, tak to nikdo neví. Sotva jablka uzrají, tak zmizí Bůh ví kam. Teda, pane králi, s dovolením, že jsem tak směla, já bych měla takový nápad. Já bych se možná, já, Majda z kouzelné školky, bych se možná pokusila ta jablka uhlídat. A vy si můžete odpočinout a třeba se kouknout na pohádku. Aha, no, tak tedy můžeme to vyzkoušet. A Majdo, když se ti to povede, dostaneš půlku úrody za odměnu. Majdo, něco ti prozradím. Ta jablíčka nejsou jen kouzelná. Ne. Jsou také moc zdravá. Je, tak to se budu moc těšit, pane králi. Česká televize. Je, to je krásně. Sluníčko svítí. I když přece tady neusnu, že jo? Ale na druhou stranu jenom minutku, dvě, to bych si mohla dát. Jablíčka sláva, to trvalo. Konečně jsou tady zlaťáskové. Tak nikde nikdo. A přece koho pak to tady máme? Že by nová paní na hlídání? Pane králi, já nespím, já tu hlídám. Jablíčka tu hlídám a taky si tak trošku dřímám. Hlídáš, neuhlídáš. Tak polehoučku, potichoučku, hajej, dadej, ty můj broučku. A já si zatím natrhám, co potřebuju. Je, košíček, že by tu někdo trhal jablka? Kde pak? To je jenom větříček. Tak v tom případě je to všecko v pořádku. To je parádní úroda. Třeba tady to jablíčko, co jsem teď utrhl, to je nádherné, to se povedlo. Zase, kolik těch jablíček asi může být? Tak 10, 20? Kde pak? Je jich přesně 33, jako vždycky. Aha, koukám, že je máš hezky spočítané, tak to, aby si běžel,
To vypadá, že je zloděj. Totiž pokud je mi známo, pan král hází všechny zloděje do hladomorny. Co? Tedy ano, ano, ne, ne, to já tady, no tak já bych tedy radši si vzal tady košiček a jaksi naschledanou. Ne, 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 pochopitelně, necháš ho tady. Máš pěkně sám, já ta jablka odevzdám panu králi, já je totiž hlídám. A taky mi řekni, na co potřebuješ zlatá jablka. Počkej, počkej, Majdo, přece nebude tak zlé. Já se s tebou klidně rozdělím půl na půl. Nikdo nemusí nic vědět. Ne, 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 tak to v žádném případě. Já nejsem zlodějka a lupiče podporovat nebudu. Na co potřebuješ tolik jablek? Já jsem, prosím, trpaslík štrůdlín. No? No a ta jablíčka potřebuji do štrůdlu. Na co jiného? No a na co potřebuješ zlatá jablíčka? To ti nestačí obyčejná sladěvčka? No protože štrůdl má být upečený pěkně do zlatova, rozumíš? Do zlatova. A to přece s jinými než zlatými jablíčky nejde. Ty si popletat, to se přece jen tak říká. Takový štrůdl, to je vlastně těsto, které zamotáme, dáme dovnitř jablíčka a navrch potřeme hezky vajíčkem. Pak to šoupneme do trouby a to vajíčko nám v troubě krásně zezlátne. Tím pádem máme zlatý štrůdl, na to tata. Aha, to jsem nevěděl. Tak to mi stačí ta jablíčka ve sklepě od babičky? Přesně tak. A jedno vajíčko od slepičky? Ano, ano. Děkuju za radu, Majdo. Tak všechna tady ta zlatá vajíčka, tady jablíčka, prosím, můžeš dát panu králi. Měj se hezký, Majdo, děkuju za radu, ahoj. Už běžím, pane králi. Tak jak jsi dopadla, uhlídala jsi nebo ne? Kde jsou má zlatá jablíčka? Tady jsou a jsou všechno. Nakonec se ukázalo, že to nebyl žádný lupič, ale pěkný poplet. Takže se nebojte, jablíčka se vám už ztrácet nebudou. Vážně? Ty jsi statečná, děkuju ti, Majdo. Zasloužíš si půl úrody mých zlatých jablek. A co se zlatými jablíčky? Ta přece nejsou na jídlo. Nejlepší jsou ta pravá, voňavá ze zahrádky. Kutálí se jabka, kutálí se k nám. Každá správná babka má jich plný krám. Kutálí se jabka letní krajinou. Tomu, kdo k něm jabka šťávu nabídnou. Farmářovo přání, jablečný je sad, sází jej a chrání, chodí do něj rád. Ořezává větve, vítá každý květ, jablíčko z něj vzejde, sladké jako med. Farmář pilně šlechtí každou odrůdu, svoji sklizeň letní nese na půdu. Zveme kamarády na voňavý mošt, přesou se jim brady, to zas bude košt. Jablíčka jsou letní, zimní, podzimní, a ten, kdo je líný, ten je nestydí. Kutálí se jabka, kutálí se k nám, má je rád i taťka, já si taky jedno dám. Majdo, já si jedno jablíčko dám a dostal na něj takovou chuť. Já taky. Tak víte co, my jdeme mlsat, dejte si také jedno jablíčko a uvidíme se zase zítra. Do té doby se mějte krásně a fanfárově. Ahoj.